Vážení přátelé, vítám vás u obrazovek, vítám vás na dnešní večeru ze světa technologie Skyway. Jsem rád, že si vás víc a víc, že se připojujete hnedka po začátku. Já vítám i vás, co jste teďka připojení, i vás, co mě sledujete ze záznamu. V těch je samozřejmě daleko víc, takže si to umíte načasovat. Prostě každý nemá čas v 8 hodin v pondělí večer. Takže jsem moc rád. Já bych dneska chtěl, jenom když tady mám tenhle ten obrázek první, tak bych chtěl jenom upozornit, abyste si obsali kontakty na mě. Já jsem, jmenuji mám Trčka, jsem regionální kurátor pro Českou republiku a údaje, které potřebujete, to znamená telefon, mail, Facebook a facebookovou stránku, máte tady, můžete si to ofotit nebo obsat. Takže moc rád mám, nebo jsem moc rád, když mi voláte, posíláte maily, posíláte dotazy, protože jedině tak se můžeme společně někam posunout a jedině tak se můžete něco dozvědět, nebo nejenom tak, ale i tak. Takže zahřívací kolečko máme tak jako víceméně za sebou. Já ještě řeknu, co nás čeká tento týden. Tento týden bude zakončen velmi slavnostní akcí roku 2020, velmi významnou akcí. Ale začnu po pořadě. Zítra máme kulatý stůl v Hradci Králové, ve středu máme kulatý stůl v Boleslavi a ve čtvrtek máme kulatý stůl v Brně. Jsou to online akce. Jak víte, museli jsme všechny pronájmy a tak dále zrušit, protože máme tady pandemii zase zpátky, takže se učíme pracovat online. Ale myslím si, že nám to jde. My už máme první kulaté stoly online za sebou a bylo to úžasné. Ono se na jednu stranu je samozřejmě lepší, když se setkáváme osobně, a na druhou stranu je výhodnější, když si sedíte doma se svým kafičkem ve svých bačkorách a prostě koukáte na obrazovku, takže pro někoho to je samozřejmě výhodnější. No, pojďme dál. Já jsem slíbil, že budeme se zmiňovat o některých novinkách, víceméně zopakujeme novinky. Slíbil jsem, že uvedu některé postřehy z konference 9.10. ze Zvolena. Tam možná připomenu, jak dramatickou jízdu jsme zažili. Nebylo to jednoduché se tam dostat přes ten COVID a tak dále. No a skončíme, nebo respektive někde v závěru, budeme mluvit o Ecofestu 2020. Na to se samozřejmě těšíme všichni. Pojďme se teda podívat na novinky. Víte, že já jenom zopakuju, že máme za necelých 5 let pan Anatolij Junický se svým týmem, který činí dneska čítá už víc než 1000 inženýrů, tak vyvinul, vyrobil a z větší části certifikoval 11 dopravních modulů a celý dopravní systém, včetně autonomního zabezpečení, včetně kolejí, DEP a tak dále. To vše dává dohromady nejen systém, ale celý nový dopravní obor. Takže je potřeba zavnímat, že my nevyvíjíme nový typ automobilu, ale úplně nový dopravní obor, který na planetě nemá obdoby, ale hlavně nemá analog. To znamená, že my nemáme konkurenci v první řadě, my nemáme, nebo planeta nemá jiné řešení, než co se týče dopravy, zatím dopravy, než Skyway. Ale já budu mluvit dneska i o tom, že Skyway není jenom doprava, budeme mluvit o mezinárodní konferenci a tak dále, nebudu předbíhat. Takže to je našich 11 vozidel. Tady jsou záběry z výrobních prostor, vidíte stroje, které
Každý jeden z těch strojů má hodnotu více než $500 000. Jsou to špičkové stroje na světové úrovni, poslední modely a prostě naše technologie je prostě potřebuje. Prostě bez takových strojů se nevojedeme. Na druhou stranu, když se na ně podíváte, když se na ně podívá odborník, tak je mu jasné, že to myslíme vážně. Takže tolik z výroby. Pojďme se z výroby přesunout do Šarže. To je jeden z Emirátů, jeden ze Spojených arabských Emirátů, kde budujeme inovační centrum. Jak víte, tady už se buduje kotevní stanice. Chtěl jsem říct první, ale není to samozřejmě první. Je to v pořadí, řekněme třetí, protože dvě už jsou hotové. Na každé straně 400-metrové lehké osobní trati, to vám za chvilku ukážu, no a pak se bude těžká nákladní trať pro unikonty. Tady už vidíme ze střechy našeho ekodomu první podpěry, právě té těžké nákladní trati. Vidíte tady čilý ruch i přes první i začínající druhou vlnu pandemie. Přesto se prostě na našich stavbách stavební aktivity prostě nezastaví. Tady už vidíme ekodům, který je ozeleněn. Vidíte, že je osázen zelenými rostlinami uprostřed pouště. Vy víte, že, nebo připomenu, že to je dům, který nepotřebuje klimatizaci, který je to dům, který navrhl a vyprojektoval Anatolij Junický, s tím, že na střeše je zeleň, uprostřed je zeleň a je to celé ze dřeva, což je mimochodem, já jsem se to zkusil, když jsem například byl v ekodomě Marina Gorce. To prostě je nádherná vůně, je to nádherně příjemný pobyt v tom prostoru. Prostě když tam nemáte ty laky, to přírodní dřevo bez toho ošetření lakováním a to dřevo prostě na vás dýchá a voní už i po 4 letech, nebo třeba 3,5 letech, kdy tam ten dům stojí, tak prostě se to nedá přehlédnout ten nebo přehlédnout, prostě neuvědomit si tu nádhernou vůni a tu nádhernou atmosféru. Takže tolik ke dřevu. Pan Anatolijinský s tím měl velký problém, protože víte, že ve Spojených arabských emirátech se nesmí stavit ze dřeva, nejenom, že nesmí, ale oni tam dřevo vůbec neznají, tam prostě nejsou, nerostou stromy. Takže zaprvé by museli dřevo dovážet, ale oni se bojí ohně. Ale pan Anatolij Junický musel vysvětlit, že dřevo má zápalný bod až někde na 800 stupních, takže zápalnou teplotu, takže prostě není to nebezpečné z hlediska požární bezpečnosti. No a trval rok, než dostal povolení ten dům postavit. Takže vidíte, že není jednoduché prostě prosadit nové zdravé myšlenky. No, tady je pohled z družice, tohle je náš pozemek, v Šarže, inovační centrum, tady to je dlouhé 2,8 kilometrů, tady jsou je ta nákladní trať, další dvě tratě, no a celé to je umístěné poblíž letiště. Tady na jednom konci vidíte letiště, Šarže a na pravé straně z mého pohledu je americká univerzita, s kterou úzce spolupracujeme a která v podstatě dneska už nám vychovala odborníky. Mimochodem i na našem pozemku se budou stavět katedry pro výchovu nových dopravních inženýrů. No, takže pojďme dál. Takže strategická poloha, strategicky umístěné. Vidíte, že tady prostě to navazuje na letiště a
potom, až to půjde dál, tak celé to bude pokračovat až do Dubaje a pak dál a dál. V rámci sítě Transnet se to bude prostě propojovat dál a dál. Tohle je jeho jistost doktor Sheikh Sultan bin Mohammed Al-Qasimi, který se přišel podívat 26.10. na zprovoznění naší první trati ve Spojených arabských emirátech. Je to 400-metrová trať, lehká osobní, vidíte unicar v tom tropickém provedení, uvidíte ho za chvilku zevnitř, takže to je velmi významné datum, 26.10.2019. Tady vidíte pan vládce Šarže, Emirátu Šarže, jak sedí s panem Junickým vevnitř unikáru. No a tady už vidíte akci, náš unikár a první naši trať. To je pohled z vrchu, tohle to je ta 400-metrová trať, dvě kotelní stanice na každé straně, tamhle v dálce vidíte ekodům. No a už tady vidíte první podpěry na těžkou nákladní trať. Pojďme dál. Je tady víc obrázků. Takže znovu, to, co jsem říkal před chvilkou, z jiného pohledu. No tady vidíte vlastně pohled od letiště. To znamená, tady končí naše trať. Vidíte tady ty podpěry. To je ta 2,8-kilometrová trať, která končí, jak jsem říkal, u letiště. Takže jdeme dál. Tady vidíte tu nekonečnou řadu. V podstatě ty podpěry jsou hotové po celé trase. Budují se, dobudovávají se kotevní podpěry a pak zbývá osadit celou tu trať, osadit před pětými kolejemi, strunovými kolejnicemi. No a oživit naším unikontem. Další pohled, řekněme od moře, no, další pohled, vidíte čilý stavební ruch, vidíte, že se práce, jak jsem říkal, nezastavily, vidíte takovou zajímavou montáž, náš dopravní systém, dvě strunné kolejnice a stávající konvenční dopravní systém s těžkými oblouky, z těžkého materiálu, kamenného materiálu, nesamatelně dražší, co týče investic i provozu, i údržby. No, takže ještě jednou. Tady už vidíme, jak to bude vypadat ve finále. Vidíte naše unikonty, vidíte výhybky, vidíte depa, vidíte kotevní stanice. No a tady už je pohled na celé inovativní centrum. Tohle je trasa, 400-metrová trasa, o které jsem mluvil. Tady vidíte univerzitu budoucí, naši katedru. Tohle je trasa Unicont, těžká nákladní, tak jak jsme se na ní před chvilkou dívali, a další dvě trasy osobní. Takže to všechno by mělo být hotové příští rok. Příští rok bude spuštěn kompletní provoz. Letos, já o tom ještě asi budu mluvit, ale kdybych se k tomu už nedostal, tak to řeknu hned. Ta těžká nákladní trasa by měla být tento měsíc z části zprovozněna, takže jsme moc zvědaví, jestli se to povedlo. Ono nezáleží jenom na vás, na nás, pardon. My jsme práce naplnili, my u nás to je v pořádku, ale jsme závislí na dodavatelích, kteří většinou stojí. No, některý materiál tam už máme, ale uvidíme, jak se to celé podařilo dál. Tady vidíte Marina Gorku, to už tak trošku znáte. Vidíte tu těžkou nákladní trať, tady s těma obloukama, unikontovou trať, že stavíme i v Marina Gorce, to je obdoba té trati v Šarže, kde po výrobě se bude testovat v první řadě tady, v Marina Gorce, no a potom už předtestované unikonty se budou dopravovat do Spojených arabských emirátů. Když už jsem tady u Marina Gorky, já se tam mám za obrázek, jo, ještě se posunem dál,
Tak tady vidíte, tohle měla být původně vysokorychlostní trasa, která měla pokračovat zhruba 25 km dál. Bohužel jsme nedostali povolení. Je to trošku složitější, ale nebudu teďka vysvětlovat, už jsem to vysvětloval několikrát. Možná, kdybyste se chtěli zeptat nebo měli potřebu, tak vám to vysvětlím třeba na telefon, nebo vám to popíšu. Ale dneska jednáme, protože vláda Běloruska nebo administrativa pana Lukašenka dala najevo, že nám chce ten pozemek dát, ale ne tady, kde to končí v Bažinách, ale blízko silnice, která je tady od mé šipky vpravo, zhruba 400 metrů, 400-500 metrů, to znamená poblíž hlavní silnice, tady to takhle bude, vidíte, vpravo od těch jezer bude naše vysokorychlostní trasa. To je výhledová záležitost, která bude zítra. Víte, že to těžiště je soustředěno právě do Spojených arabských emirátů, konkrétně do Abu Dhabi, kde se staví vysokorychlostní trasa 25-kilometrová, která se má stát potom součástí už komerční trasy po certifikaci, která bude pokračovat prostě na obě strany dál a spojovat hlavní města Emirátu. Takže to máme, Marian Gorku, jo, tady jsem si, víte co, stále slyším, že se o nás nepíše, že se o nás málo ví. Jak to, že se o nás nepíše, tak neustále na našich stránkách pracovníci shromažďují tiskoviny, které o nás píší. No, světový tisk, vidíte, Calais Times, The Tribune a tak dále, Daily Telegraph, který o nás, to jsou světové tiskoviny, které o nás píšou. A možná nechme toho zahraničí, protože hodně se ptá lidi, a kdy se o nás bude psát. U nás v České republice, tak se běte na Lidovky, kde už technologie Skyway proběhla. Ale nejsou to jenom Lidovky, já jsem tady teďka nechtěl soustředit všechno, co jsem kde pozbíral, ale je to takový příklad. No, takže pokrok nezastavíš, prostě nás nezastaví nikdo a nic. Víte, že prostě jsme urazili kus cesty, překonali jsme obrovské překážky, respektive pan Unický díky našemu financování překonal obrovské překážky, které prostě to je až s podivem, jak jeden člověk, protože na začátku byl on sám, jak jeden člověk může za celých 5 let tohle dokázat, vybudovat tým tisíce inženýrů. Takže vybudovat tým tisíce inženýrů, to znamená vychovávat zhruba 1300 studentů. No, protože tam prostě každý neuspěje a tak dále. Takže není to jednoduchá práce, už jenom z tohle hlediska. Pan Junický má svoji školu v Bělorusku, konkrétně v Minsku, a to samé se bude v Emirátech, konkrétně v Šarže, a to samé se odehrává na dalších univerzitách, jako je třeba Moskevská dopravní univerzita, MIT a tak dále, a tak dále. Je těch škol víc. Dneska pan Junický mluví o tom, že 1000 inženýrů je prostě málo, tak aby jsme uspokojili ty první projekty, které jsou dneska už předsmlouvané nebo nasmlouvané, tak bychom potřebovali těch inženýrů nesrovnatelně více. Já to číslo radši neřeknu, abyste se nelekli. Ale i na tom se pracuje, jak jsem říkal, v našich školách, prostě, nebo ve školách pana Anatolia Junického se studenti prostě připravují. No, Skyway není jenom doprava, to je velmi, velmi dobré si uvědomit. Tady vidíte lineární města podél našich dopravních cest. Takže já to možná posunu ještě obrázek dál, jestli to tam nebude zřetelnější. No,
No, tak třeba tady, anebo ještě zkusím. No, tady prostě bydlíte v domě, v rezidenci, která je přízemní většinou, se zelenou střechou, kde na střeše roste tráva nebo prostě jakákoliv vegetace, nebo se tam pěstují potraviny. No a kolem je tráva, i kolem je tráva, nejenom na střeše. A je to založené celé na pěší dostupnosti. Tady vidíte ke stanici Skyway. Řekněme, za 5-10 minut dojdu ke stanici Skyway, kde realizuju všechno, co prostě potřebuju. To znamená cestu do zaměstnání, nákupy, školy, dětí a tak dále. Pokud si děti nehrají tady na trávě bez nějakého nebezpečí, že něco přejede, tak se ve škole nebo s námi na výletě, na dovolené, tady prostě přes tu dopravu realizujeme cestu za sportem a tak dále a tak dále. Takže a hlavně, to jsem ještě asi neřekl, je to v tom, řekněme, nejzdravějším prostředí. Tak, pojďme dál. Pojďme dál. Vidíte, že nás nezastaví ani voda. Tady to jsou ty domy, některé jsou kulaté, některé obdélníkové. Vidíte, že na střeše je travní porost a jiný porost, keře, že to celé prostě vytváří to prostředí, to klima v tom domě. No a musím říct, že o tenhle styl bydlení je obrovský zájem. Prostě enormně vysoký zájem, ale samozřejmě, že pan Minský tady nepovolí, protože to je systém bydlení podél našich tratí. Nikde jinde se to prostě stavit nebude. Další domy. No tady vidíte takový rozdíl, to jsou Spojené arabské emiráty, konkrétně Dubaj. Vidíte, jak to město, nejmodernější město na světě, jak to vypadá, kde je zeleň, kde je vzduch. Tady prostě někde bydlíte, jedete do práce vejtahem, autem, dostanete se do kanceláře a prostě, kde je pohyb, kde je vzduch, kde je slunce a tak dále, tak dále. Jste pořád někde za sklem. No a teď se pojďme srovnat s naším městem, kde dýcháte čerstvý vzduch, jste osluněni a kolem je zeleň, kolem je tráva, děti si hrajou na trávě a tak dále, a tak dále. Konzumujete zdravé potraviny, které si vypěstujete na střeše nebo prostě vypěstuje kolem vás. No a ta doprava, jak jsem říkal, nebo to jsem ještě neřekl, vy se během 30 minut dostanete do vzdálenosti nebo v okruhu 250 km, můžete třeba jezdit do práce až 250 km hodině, pokud nechcete překročit čas 30 minut, který věnujete dopravě. No tak to je. Tak to jsou novinky, včetně toho, kam to směřuje. Za chvilku se dostaneme ještě dál, nejenom k bydlení, ale i k tomu, že tady vidíte už třetí konferenci na téma bezraketová industrializace blízkého vesmíru. To znamená, že ten nebezpečný průmysl pan Junický umí vynést na oběžnou dráhu, přičemž nepoužívá rakety, nepoužívá spalovací motory, a je to prostě, tam se využívá odstředivá síla a gravitace, což je úžasný a jednoduchý nápad. Tam prostě se dá realizovat několik stovek startů za rok. To znamená, že ten systém dopravuje pracovníky ze země na oběžnou dráhu a zase naopak. Tam na oběžné dráze je neomezený zdroj energie, samozřejmě čisté energie, sluneční energie a neomezený zdroj surovin. No tam prostě najdete suroviny, které prostě tady na planetě prostě jsou velmi vzácné nebo prostě vůbec nejsou. Ta konference se konala 12. září v Ekotechnoparku v Mariana Gorce.
Celé to je o tom, ale já to možná řeknu ještě na rámci další slajdu, další informace, která přijde později. Tady budu mluvit o další akci. Byla to akce MENA, bylo to 22. září, kdy se konal summit, inovativní technologií Transfer Summit, který navštívilo, ten summit trval 14 hodin a byl to online summit a navštívilo více než 5 000 účastníků z různých zemí. Summit sloužil na výměnu zkušeností a shromáždil globální investory, zástupci vlád a soukromého sektoru, experty, podnikatele, vědce z NASA, dalších vážených zainteresovaných stran. Tady vidíte, že prostě struna technologie dneska už má ve světě jméno, konkrétně v tom vědeckém světě nebo odborném světě, že už to není o tom, že se prostě vědci usmívají, jako se usmívali třeba před 5 lety, nebo ještě bylo i hůř, ale už nás zde berou vážně a už prostě nás zvou na summity. Mimochodem, summitu se zúčastnila i indická vláda, kde máme rozpracovanou technologii, kterou zatím nově zvolená vláda v té době dala trošku do čekárny. Takže teď už jenom znovu to oprášit. Prostě tak, jak se naše technologie realizuje. A nejenom ve Spojených arabských emirátech, tak se budou dařit další a další projekty ve všech dalších a dalších zemích. No, tady vidíte ještě jednu zmínku o videu, který teďka vyšlo, velmi populární video. Vidíte, že to video za 6 dní schle do 4 000 diváků. 4 000 diváků za 6 dní, teď jsem se nekoukal, kolik tam bylo diváků po těch zhruba 14 dnech, ale mělo velmi prudký nástup. To znamená, ta technologie je velmi, velmi licitovaná a dneska velmi, velmi žádaná, velmi sledovaná. No, tady bych chtěl upozornit na jednu větu, tady tu první. Pan Antonín Judický nejednou říkal, že nelze vytvářet odvětví po jednotlivých fragmentech, vše musí být jeden komplex, jeden systém. Jak víme z našeho počátečního business plánu, tak inteligentní město nebylo zmíněno, ale toto je nezbytná součást sítě Transnet. Na toto je potřeba připravovat předem a už předem projektovat. To je velmi, velmi důležitý bod, protože bez dopravy by nebyly lineární města a naopak. Takže to vše je potřeba skloubit a postupně s celým systémem Transnet a postupně i s tou všeplanetární systémem. Tady bych chtěl upozornit na to, máte to na stránkách, tenhle ten snímek, že než se dočkal první automobil první sériové výroby, tak uběhlo 116 roků. Od roku 1769, kdy první automobil, parní automobil se rozjel, tak to trvalo 116 let. Letadlo, než od prvního letu bezmotorového letadla uběhlo 35 let, než bratři Wrightové se vydali do výšky s motorovým letadlem. Vlak 24 let od prvních testování až po první komerční model. No a Skyway od první testovací dopravy 2016, to bylo 29. listopadu 2016, v roce 2018 na Ecotechnofestu se svezla první tisícovka cestujících v certifikované dopravě. Takže od první jízdy uběhly 2 roky, dokonce necelé 2 roky, to bylo od listopadu do července,
necelé 2 roky do prvního spuštění, prvního provozu. No, mohl bych tady uvést ještě další příklady, například Siemens uváděl nebo vyvíjel magneticko-levitující systém 56 roků a tak dále a tak dále. Airbus, letadlo, dopravní letadlo 12 roků, nový typ dopravního letadla 12 roků, osobní automobil 5 roků, Kodiaq. 5 roků trvá, než se uvede nový typ osobního automobilu na trh. A mohl bych pokračovat dál a dál. Znovu opakuju, že my jsme to měli za 2 roky, což považuji za velmi, velmi dobrou zprávu. Já bych se tady chtěl zmínit o registraci investic. Víte, že my naše investice se uskutečňují na základě smlouvy o konvertibilním úvěru, to znamená, my poskytujeme úvěr společnosti, my si kupujeme podíly, které na základě konvertibilní smlouvy, kterou zároveň podepisujeme, se automaticky přemění na akcie, až budou obchodovatelné, tak je v podstatě můžeme uplatňovat jakýmkoliv způsobem. V první řadě samozřejmě přijímat dividendy. Takže od investora přes vlastníka crowdfundingové platformy investujeme do GTE přes AeroAsian, Skyway Holding bez označení, potom 2 a 3. No a samozřejmě hraje tam roli společnost Unitsky, která má více jak 50% akcí. 51% akcí zůstává firmě Unitsky. No, pokud jsem tady byl srozumitelný, tak pojďme dál. Tady se zmíním jenom o čísle 250 milionů dolarů, které je potřeba k tomu, abychom mohli postavit 25-kilometrovou trať, vysokorychlostní trať a zároveň certifikovat a prostě pokračovat dál a dál. Jak jsem říkal, ta trať se má stát součást komerční trati nebo komerční sítě trati. No a co k tomu potřebujeme? A tady už jsme u investičních balíčků. Víte, že dneska využíváme diskont buď 1:40 při investici $50 měsíčně, anebo 1:80 při investici $100 měsíčně. Tady vidíte $50 měsíčně, anebo $600 najednou, to je ten diskont 1:40. A pojďme se přesunout dál. Takže takhle se to odvíjí, já to pak budu komentovat to dalšího diskontu 1:80. Tady ho vidíte, takže $100 měsíčně, anebo $1200 jednorázově investujeme a pokud využíváme splátky, tak oni to v podstatě nejsou splátky, jsou to jednotlivé investice. Pokud bychom přestali třeba tou 7. investicí, tak získáme diskont 1:30. Pokud budeme pokračovat dál až do 12. investice, tak pak získáme za celou investici diskont 1:80. No a zkusme si představit, co to vlastně diskont 1:80 je. Já jsem si tady někde spočítal, že pokud bychom investovali nebo využívali investice s 20% ročním výnosem. Znovu opakuju, investice s 20% ročním výnosem. Což je nemalý výnos a takové investice jsou, řekněme, velmi žádané. Pokud bychom to srovnávali s investicí s diskontem 1:80, tak než se dostaneme na hodnotu, kterou nakoupíme investicí s diskontem 1:80, tím investováním s 20% výnosem, tak bychom čekali 400 let.
400 let budeme investovat s 20% výnosem, aby jsme se dostali na 8000% zhodnocení, tak jako při investování s tím naším jmenovaným diskontem. Co myslíte, je to zajímavé? Ono, například pan Kiyosaki mluví o tom, že odložená spotřeba, to vlastně takový způsob investování vlastně představuje ty nejvyšší výnosy. Jo? To vlastně nám generuje peníze. Ono se říká, lepší vrabec v hrsti než holub na střeše, ale pokud ten holub na střeše je taková bezpečná investice jako technologie Skyway, jako investice do technologie Skyway, tak potom v podstatě tam to nebezpečí v podstatě není, jak říká pan Vladimír Maslov, dneska už investovat do Skyway představuje menší riziko, než vyjet osobním automobilem na dálnici. Já s ním plně souhlasím. A při tomhle riziku my získáme 8000% už při prvopočáteční investici. Potom, tak jak se to bude vyvíjet dál, to prostě samozřejmě uvidíme, jak nám to bude stoupat. Víte, že jsem tam mýval příklady pro vás, společnost Tesla s tím Tesla Motors, s tím osobním automobilem elektrickým, elektřinu, se zhodnotila za posledních 10 let o 50 násobek, 50 krát. No tak si zkusme představit znovu, že to je elektroauto, automobil, který v podstatě v dnešní době nemá budoucnost, prostě neřeší. Jsou tam pořád ty pneumatiky, které se odírají a lítá to prostě ve vzduchu. Jsou tam, je tam pořád asfalt, který se odírá, ale hlavně zabraňuje prostě brání přírodě k tomu, aby prostě ozelenila ten prostor a tak dále a tak dále. Neřeší to zácpy, prostě nejsou tam recyklovatelné baterie a tak dále a tak dále. Takže ta ekologická stopa elektromobilu dneska je 2,45krát horší, než 2,4krát horší než automobil se spalovacím motorem. Takže tolik, já jsem slíbil někde, že vysvětlím, co to vlastně je investice do Skyway, co to představuje. Myslím, že je dobré si uvědomit, že prostě investovat s diskontem 1:80 v roce, kdy vstupujeme na dopravní trh, je prostě bezprecedentní. To prostě nenajdete takovou investici nikdy na světě dneska. Nenajdete. Nenajdete investici s takovým výnosem a s takovou mírou bezpečnosti. No tak co to máme dál? No a pak tady máme investici $5000, kde nakoupíme 500 000 podílů za tuto investici s diskontem 1:100 po změně příští měsíc už to bude dvojnásobek, za 1 000 000 podílů koupíme za $10 000. Pojďme se podívat, co tam ještě za překvapení. Takže tady vidíte Františka Solára, který jako jeden z prvních zainvestoval. A vidíte, že získal hologram, pohyblivý hologram, který se bude promítat v našem muzeu v Marina Gorce. Já jsem teda zvolil s manželkou splátkový program. František Solár spolu s Milanem Kubíkem zvolili jednorázovou investici, ale my všichni budeme mít hologram. To samozřejmě nejenom my všichni, ale vy všichni, kteří se rozhodnete, nebo jste se už rozhodli zainvestovat 1:100. Nebudu to dál komentovat, už jsem to jednou vysvětloval.
je to prostě investice, řekněme, znova pokud bezprecedentní. No a tady vidíte, my jsme dobrá, seriózní společnost, která se zavázala pracovat po celá desetiletí. Pokud by někdo říkal, že pracujeme pomalu, podívejte se, jak se cítí závody a světové korporace, jak spadla cena Tesly, a ta má ohromný podíl na automobilovém průmyslu. Nyní se přijímají zákony, aby v příštích letech, já ještě k té Tesle se vrátím, protože i přes ten pád jakoby Tesly pořád tam je ten výnos. Jo. To není nějaký pád, ale prostě řekněme pokles. Alespoň v Kalifornii přišli všichni na elektromobily a aby se prodávali automobily. Druhá vlna nevyhnutelně bude, nebo řekněme už je, už přišla, a to, které společnosti přežijí tuto vlnu, není známo, ale společnost, kterou my financujeme, přežila první vlnu a přežije i tu druhou. To je velmi podstatné si uvědomit, to je velmi dobré si uvědomit. Já tady chviličku se zastavím, protože já se ještě co mám dal. Jo. Chviličku se tady zastavím, protože víte co, přijde krize, je tady pandemie, jsou tady prostě situace, které mnoho oborů nezvládá, hlavně služby, ale doprava je strategický obor. Možná jsem tady někde tady. Doprava je prostě strategický obor a zkuste si představit naši planetu, život na naší planetě nebo kdekoliv, prostě na té planetě bez dopravy. To prostě nejde. Dopravovat se musí i za krize, i když je válka. Víte, že Hitler za druhé světové války stavěl dálnice. Prostě doprava je potřeba, nebo dokonce naopak, prostě v těch dobách, v těch těžkých dobách je o to větší zájem o dopravu. A jde o to, že, teďka nevím, kam jsem se to posunul. Jo, tady jsme. Jde o to, že naše doprava je, řekněme, řádově 10 až 14 krát levnější, co týče investic, než klasická konvenční doprava. Tak mi řekněte, když bude prostě krize, když bude mít peněz všude a budeme na štíru s ekologií, jako jsme teď, tak ty rozhodující osoby jakou volbu asi tak udělají. To byla řečnická otázka, tu odpověď nechám na vás. Tady to je ještě poslední, nebo jedna z posledních informací od Františka Solára z konference ve Zvolení, nebo respektive je to audit, nebo soubor auditu za poslední 3 roky, kde vidíte, celková dlouhodobá aktiva na začátku roku 2018, nebo respektive na přelomu 2017 a 2018, byly 18 milionů dolarů. Na konci roku na přelomu 2018-2019 už to bylo 29 milionů a na konci loňského roku už to bylo 47 milionů. Vidíte tady na těch číslech, jak to stoupá. Aktiva celkem nám vzrostly z 25 milionů na přelomu roku 2017 a 2018 na 45 a na dnešních, nebo na konci loňského roku, to bylo necelých 70 milionů dolarů. To jsou oběžná aktiva a vlastní kapitál a rezervy nám stouply z 20 milionů na 41 a na dnešních 63,5 milionů dolarů. Takže to je naše účetnictví, to jsou naše audity, které každý rok zveřejňujeme. Každý rok necháme vypracovat audit podle běloruské legislativy a podle mezinárodní legislativy, respektive podle mezinárodních standardů, tak, aby na všech trzích a všichni investoři prostě zavnímali, prostě si mohli přečíst ten audit. Já jsem za nedávno posílal jednomu významnému investorovi na proštudování,
ten náš poslední audit, protože ten investor se vždycky zajímá o audit. Pokud je to větší investor, to je prostě stěžení dokument. A pokud tam jsou takovéhle čísla, jako máme my, tak prostě není třeba hovořit dál. Já tohle to přeskočím, nemáme tolik času, pojďme se už překopit do, to myslím, poslední snímek, ano, do poslední informace. Víte, že tady ještě napsaný očekává se druhá vlna koronavirus, ale ona už tady je, tak to všichni víme, už prostě probíhá, opatření se zpřísňují. Teď jsem slyšel nedávno včera, myslím, že včera, prostě informaci, že do Vánoc se to zlepšovat nebude, naopak uvidíme, co bude o Vánocích na přelomu roku. Slyšel jsem to takový video s jedním virologem, s jedním ze dvou velmi významných virologů, já si teďka nepamatuju jméno. Takže bylo to z odborných úst. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Jde o to, že nová vlna ekonomických otřesů prostě je tady. Ona by přišla i bez covidu, ale ten covid prostě to snažně urychlí. No, trh je přehřátý, ale my v podstatě jdeme jinými směry. My diverzifikujeme rizika, uspokojujeme očekávání těch, kteří si budou přát dostávat příjem ještě před začátkem adresních projektů. To je velmi zajímavá informace, ke které neuvádím žádné podrobnosti, tady vidíte v závorce. Je potřeba si na ně počkat. Nevím, jestli už se dočkáme v pátek, to nechci slíbit, ale ty informace přijdou a znovu pokud je to pro nás, pro investory, velmi zajímavá informace, takže to tím bych končil, to si nechte doznít v hlavě. Já ne, myslím, končil tuhletu prezentaci s konec se rozvolenou. A pojďme se podívat, co tam mám dál. Takže, no, ona v podstatě, už jsme, řekněme, na konci. Takže ještě jednou, ještě mám. Já tady ještě mám. No, tak myslím, někde se schodil, nevadí. Takže pojďme zůstat u tohohle obrázku. Já jsem slíbil, že dneska nebudu tak dlouhý. Dneska to bude malý linko kratší, takže bych končil tím, že dopravě strategický obor, pardon, končil to hlavní, já se moc omlouvám, to hlavní vlastně přijde teď. Budeme mluvit, já jsem teďka chtěl říct, že se připravujeme, všichni se připravujeme na Ecofest, který bude v pátek. Já jsem vyráběl různá videa a připravíme se na to, lídři Skyway si připraví na to, budeme se prostě domluvat na společném sledování a společné zdravici a tak dále, tak dále. Já teďka řeknu stručně program, ten program se objeví nejpozději pozítří, ale možná zítra se objeví v našich kabinetech. Já řeknu teďka, my v pátek začínáme 8:30, no a v 9:30, prosím, zapamatujte si to, zapište si to, protože pokud se uvádí 11 hodin, tak to je moskevský čas, ale náš středoevropský čas je 10 hodin a my začínáme, Skyward Community začíná 9:30. Bude to na dvou platformách, takže v 9:30 začínáme na platformě SVC, Skyward Community. Půl hodiny máme náš program, na který se moc těšíme, ale teďka nebudu prozrazovat. Prostě budeme se vzájemně zdravit, budeme zdravit pana Janického,
budou tam výstupy z různých zemí, budou tam různá videa, jak jsem se zmínil. A v 10 hodin, respektive v 11 hodin moskevského času, se přepínáme na platformu holdingu. Ano, to znamená, je to na platformě Zoom. Bude to Zoom meeting a začíná na této platformě. Ten popis budete mít v kabinetech, anebo prostě se budeme na něm domlouvat. Kdy přepnete na tu další platformu Zoom meeting z té SSC platformy na holding platformu, protože tam je to důležité, začíná proslov pana Anatolie Juneckého a pokračuje dál programem, který vytvořil holding. Pro nás moc se těšíme. Já tady koukám, co bych ještě k tomu mohl říct. No, znovu opakuju, že to je EcoFest, že tam budou reportáže ze Šarže, že tam budou reportáže z Mariana Gorky, z Minsku, z našeho výrobního závodu, že tam bude znovu opakuju proslov, projev pana Anatolie Juneckého. Bude tam mluvit v tom našem SVC, na ty naše Skyward Community platformě budou mluvit 5 skupin naší platformy a v té holdingové části bude taky 5 skupin. Mluvit 5 skupin z holdingu a pak, až se odehraje ta oficiální část, to znamená po obědě nebo po tom polední, po 13. 14. hodině se zase, když skončí ta oficiální část, ta holdingová část, tak se zase přepneme do platformy SVC, Skyward Community a pokračuje náš program SVC ještě celé odpoledne. Takže je to zážitek a program na celý den. Moc se těšíme. Znovu opakuju, že to je největší akce v roce 2020, že se dozvíme spoustu nových věcí, přelomových věcí, takže letošní rok znamená vstup na dopravní trh, no a tak dále a tak dále. Takže dozvíme se i prostě nejbližší budoucnost, co bude v příštím roce. Já už jsem naznačil, že v příštím roce by se mělo dokončit všechny tě v Šarže. Měl by se začít budovat už univerzita a další budovy. No a to je asi všechno. Takže co týče dopravy, by mělo být v Šarže příště hotovo. A v podstatě už souběžně se budou rodit smlouvy o nových dopravních projektech po celém světě, ale hlavně ve Spojených arabských emirátech. Já tady jenom koukám, abych něco nezapomněl. Ano, o tom jsme mluvili. No, tak ještě chvilku kulaté stoly. O tom jsem mluvil. Výborně. Takže vidím, že jsem to moc, jakoby, jsem to víceméně naplnil tu hodinu. Takže a myslím si, že to je všechno, jenom se kouknu, jestli nemáte tady nějaké dotazy. Jo, já tady nevidím chat, pardon, já tady mám chybu. Takže se omlouvám, ten chat si musím zprovoznit, ale v současné chvíli ho nevidím. Takže znovu opakuju ten pohled na to, že doprava je strategický obor, že my jsme investoři do oboru nebo do technologie, která v podstatě nemá období co do potřebnosti nebo která, na kterou nemají vliv
řekněme, režimy, státní režimy, ale hlavně krizové situace nebo války a tak dále. Prostě investovat do dopravy, to si myslím, že je to nejbezpečnější, co můžeme udělat. Já se s vámi loučím, děkuji za vaši trpělivost. Pokud jsem vás uspokojil, tak jsem moc rád. Pokud ne, tak mi pošlete ještě další otázky na mail, tak jak jsem vám tam ukazoval, nebo ještě to můžu dát znovu. A mějte se moc hezky, přeju vám krásný zbytek večera, krásné sny a těším se, že se uvidíme u kulatého stolu, online kulatého stolu, že se uvidíme na Ecofestu.